Ty John se trefil, to je zmrd, vole. Co, bolelo to nebo ne? Tak ani ne. No vidíš. Ani nemáš špinavou bundu, nemáš špinavou. To se ani nerozprsklo. Já jsem se zlekl. A s takovýma kurvama já tu musím jezdit na tu chatu, no dívejte. No ty... Bolelo to aspoň? Kurva. Tak jako normálně, no. To nebolí moc, jsem ti to říkal. Paintball, toto je zábava chudých. Už nemám. Doufám. Nenabij si další, jo? To rozebírám. OK. Tak co, bolelo teda? Zkus to teď. Máš je dobrý. To nebolí moc.